On je to takový sporný, protože vlastně, když jsem odlítával, tak jsem se vážil, ale to jsem byl nějaký maro, takže jsem tam i něco něco schodil a tohleto, ale spíš jsem neměl tu možnost se zvážit po, protože samozřejmě, když jsem vypadnul, tak, jsme, tak jsem jel vlastně na vilu a tam nebyla váha. To je pravda, vůbec jsme neměli pořád to pokračovat dál, akorát samozřejmě už jsme dostávali napít, najíst a leželi jsme v posteli, mohli jsme si dojít na záchod normálně jako lidi, ale co se týče té tý komunikace vlastně s nejbližšíma a takhle s okolím, tak to jsme vůbec nemohli a bylo to klo, kvůli tomu, že vlastně i když jsem vypadl, nebo i ty, co vypadly ve sloučení, tak pořád jsou ve hře. Takový momenty, že jako, jak už jste strašně hladový, tak tam chodíte lesem, křížem, krážem a snažíte se najít cokoliv, ale nevím, jestli to byla bageta, ale samozřejmě tam člověk naj, nějaký najde, najde, najde nějaký kousek něčeho a je to úplně prohodnilý, ale člověk to jenom prostě zahodí jo, a prostě takhle to odfoukná nás sní to. Dobrý den, ráda bych ve svém pořadu Extrahost dnes přivítala účastníka reality show Survivor Martina a jeho krásnou přítelkyni Lauru. Ahoj, Lauro a Martine. Ahoj. ahoj, ahoj. <laughs> tak co, jaký bylo přivítání po návratu z ostrova? <laughs> přivítání přeštilo mé očekávání, abych řekl pravdu, protože vlastně hned po příletu už, už ještě na letišti, tak... Jsem tam hledal vlastně svoji druhou polovičku a našel jsem ji tam v Drezu. Takže mi udělal takový pěkný přivítání už na letišti, že tam byla vlastně v Drezu a jde bylo moje jméno. A potom vlastně co jsem mohl vidět i, i doma vlastně, tak to úplně jsem byl vyřízený z toho, protože jak už jsme asi jste mohli slyšet, že my jsme vlastně předělávali barák a jak když jsem odlítával, tak ten barák byl vlastně prostě úplně hol holostavba, jakože koukali akorát kabely ze stěn a pár, pár, půlka podlahy byla v baráku položená jinak vůbec nic a já jsem vlastně přišel úplně do 90% hotového, takže jsem si tam připadal chvíle jak v showroomu, no. ale potom jsem tam viděl balonky, srdíčka, takže jakože krásný, krásný přivítání. Laura, jak si jí to povedlo za těch pár měsíců takhle celý zvládnout? Um... Já som ale vďaka mojim rodičom to všetko zvládla, protože samozrejme sama žena si tam úplne neporadí s nejakým obkladaním alebo tak. no ale tak snažili sme sa, my sme chceli, aby to bolo jako úplně úplne hotové, keď príde, niektoré veci sa nepostihali, ale já ja som bola rada, že som taká zamestnaná, že vlastne som vďaka tomu, že stále bolo čo, tak som až toľko nemyslela na to, že vlastne ho mám niekde preč na druhej strane sveta. Ale samozrejme ty večery boli ťažšie, ale cez deň som aspoň takto si trošku zamyslela za... za... Zaměstnala mysl. Zaměstnala mysl. <laughs> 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 <laughs)> takže, takže, no nějako se nám to podarilo. Sice nějaké věci ještě treba doťuknout, A teraz, že ještě má čo robiť, ale ale víc méněji se to podarilo skoro. No ale Prokonču. to jste na to museli makat každý den, ne? Protože takhle oprava baráku, nebo zrekonstruovať celý barák, to je jako fakt není sranda. To sa vlastne nerekonstruovalo, my sme vlastne kúpili ako nový dom, ale bolo to holostavba. Mm -hmm. Takže vlastne znutra bolo treba položiť podlahy, vymalovať, komplet celé vlastne zariadenie sme dávali na mieru robiť, takže ono akože chodili sme tam veľmi často, niekedy aj by som povedala, že každý deň, víkendy sa tam trávili, takže fakt akože bolo to, bolo to kopec času a samozrejme ešte moji rodičia teda ocino chodí do práce, takže sa tam chodilo až po jeho práci, takže bolo to náročnější, ale stálo to za to. <laughs> a jak probíhá vůbec aklimatizace? Protože vím, že spoustu lidí, co bylo takhle dlouho vlastně na ostrově, potom měli trošičku problém uh, s tím návratem mezi lidi a tak přece jenom ten život tam jako byl úplně diametrálně jiný. Slyšel jsem, že někteří, někteří s tím uh, mají problémy nebo někdo mí, někdo víc, ale já konkrétně u sebe Nemůžu vlastně říct, že bych měl nějaký problém i co se týče jídla, i co se týče lidí. Protože taky jsem slyšel vlastně, od, vlastně i z minulého ročníku, že někteří mají problém vůbec výjít mezi, mezi lidi nebo na nějakou akci. A byl jsem zvědavý, jak já to budu, budu brát a vnímat tohle, ale za mě úplně, úplně v pohodě. Já jsem na sobě nic nepoznamenal, že by mi něco vadilo. Naš, i, i, to jídlo, neměl jsem s tím problém snad první 4-5 dní, že, jsem, že mi bylo pořád těžko, ne že vyloženě blbě, ale, ale těžko, ale už fakt, pak, pak po tom týdnu úplně v pohodě. A co se týče lidí, to vůbec nemám žádnou, žádnou averzi proti nikomu, takže za mě úplně, úplně v pohodě. No, ale když si vezmeme to jídlo z druhé strany, tak jak bylo těžké si zvyknout právě naopak na ten nedostatek toho jídla? Na ten nedostatek jídla se dá zvyknout. Ten začátek, já jsem si poslouchal různý předtím, než jsem odletěl, jakože podcasty o těch, co tam byli a co to zažili. A chtěl jsem slyšet jejich názory a tam srovna Tomáš Zástěra mám pocit řekl, takový docela dobrý věci, co mi, co mi dali. On říká, že nej, nejhorší je ten začátek, ten první týden, jak ten žaludek se vlastně zcvrkává, že jsou křeče a takhle. A přesně takhle to i bylo, že ten začátek vlastně jste nejvíc hladovej, protože pro, te, pro, toho člověka, pro to tělo je to obrovský šok, že najednou v ruskutím prstu nemáte vůbec nic. A říkám, tam jakože že to se nedá počítat, že jsme měli nějakou reži, to bylo fakt tak maličko, že Prostě jsme jeli jenom ty kokosy, ale když už se dostane do té fáze, že ten žaludek je fakt zvrklý, tak máte sice strašný hlad, jakoby obrovský, že tam koukáte, co, co na zemi můžete najít, nebo nějakého pavouka, brouka, že byste snět, ale už je to v takové té fázi, že už se s tím jakože dá, dá žít, protože ty kokosy, tam jsou nějaký ty, ty, ty hodnoty nutriční, co prostě, nějaký ten tuk tam je a je vlastně kalorický. Takže já jsem se snažil do sebe spát co, co nejvíc toho kokosu, protože jsem věděl, že když si tam nic nevyhraju a takhle, nebo když se na nebe dařit, tak prostě to jídlo nám nikdo nedá. Takže jsem se snažil těžit z těch kokosů, ale, ale úplně to jídlo nebyl můj největší problém, no. No a co byl největší problém? Stezk. Stesk byl opravdu největší problém. Pro mě, pro mě osobně, když takhle zpětně, tak určitě, určitě jo, jakože někdo má to jídlo třeba, ale já jsem to jídlo měl na nějakým až tom druhém místě, nebo tam na tom dalším, ale byl jsem sám překvapený, ten začátek, pro mě to bylo ty fakt těch 14 dní, hrozný, hrozně, hrozný peklo, co se ty jakoby v hlavě, že jsem si to neuměl pořádně uspořádat, že co se co se vlastně děje a nečekal jsem, že až takhle to bude brát špatně. No. Ty jsi byl vlastně pryč jak dlouho? Tři měsíce? Uh, tři zhruba sice? jo, zhruba jo. Já jo. jsem odlítával někdy na začátku ledna, někdy 13. mám pocit a přiletěl jsem na konci, kdy jsem, to na konci března, no. Takže já mám pocit, Prýc, že opad, zhruba, zhruba tři měsíce nějak, no, něco jak dlouho, uh jste třeba předtím zažili hmm. jako nějaký odloučení. Přece jenom jako od té doby, co jste se dali dohromady, tak to vypadá, že jste pořád spolu. No, si hmm. myslím, že to bylo maximálně nějaké 3-4 dny. víc to prostě nebylo, ale stále Já, to bylo, ani to asi nie, ale stále to bylo to, že můžeme si zavolat, můžeme si napísať, víme jeden o druhom, že stále jakože komunikujeme a toto byl úplný jakože šok totální, protože jednak zmizol úplně jako, že nebyl doma. Druhá věc, nemala som mu ani jako zavolat, viděla jsem len to, co bylo v televizi vlastně. To co čo videli všetci ostatní. A tam za začiatku teda bolo okolo 24 ľudí a tým pádom každý mal len nejaký ten čas, ako by vysielať si pre seba. A to znamená, že ja som ho jednoho v priebehu jedného dielu videla tak možno minutu, <laughs> Takže aj to za to som bola rada, ale na začiatku vlastně ešte kým to do, prišlo, kým sa to předtočilo, pred, tam bol ešte nejaký čas, tak som neviděla absolútne nič a to bolo jako, že tiež ten začiatok bol aj, aj pre mňa veľmi ťažký a tým, že som teda vôbec nič nevedela, ani vlastne nikto z produkcie, žiadne informácie, nič, iba je v pohode, je v pohode, až super, no tak už by, už by to vás pomohli dát na to vojo alebo někam, takže my jsme známi známi tým, že vlastně jsme nonstop spolu a proto to, a proto byl pro nás toto taky velký šok, že vlastně 3 měsíce skoro a úplně bez veškerého kontaktu. No. Ono by možná bylo asi nečí, kdyby jsme si to už prožili, třeba, že by jeden odcestoval, nevím, na i tři týdny, dva týdny, nebo na měsíc někam, že už bychom si to prožili, jenže uh, my jsme si to, jak řekla Laura, neprožili vůbec a nějakým způsobem jsem se na to chtěl připravovat v té hlavě, ale na to se prostě nedá připravit, na to se nedá připravit, to člověk tam musí zažít, být v té situaci, až potom zjistí, jak, jak vlastně ten mozek bude, bude reagovat, no a mě reagoval tak, jak reagoval. No každopádně uh, já to chápu, jak je to těžký, když je člověk zamilovaný, tak mu kolikrát přijde i dva dny mm -hmm. úplně jako moc, na tož tři měsíce, mm -hmm. ale předpokládám, že teďka už se od sebe zase nehnete. Na nějakou dobu určitě ne. Když, když není důvod, tak určitě ne. A jak si ty, Lauro, zvládala, třeba když si viděla, jak tam Martin plakal, jak... <laughs> to prožíval? No, akože bolo to pre mňa veľmi ťažké, pretože ja viem, že aký sme jeden na druhého naviazaný a ja som to isté prožívala doma a ja som si ešte hovorila, že dobre, ale ja tu sedím na gauči v teple, proste mám pri sebe jedlo, mám pri sebe rodinu a aj ja som teda doma revala pomaly každý večer a hovorím si, že on tam chudák sama, a ja viem, že on prostě potřebuje mať nejakého človeka, s ktorým sa má um, vlastně vlastne porozprávať o nejakých veciach a, a prostě proste také ten momenty alebo niečo a presne v našom Lavajlende tam mal Natana a ja som videla, že on tam práve tak to člověka nemá. Že sa nemá ani s kým o tom vlastně porozprávať, takže mi ho bolo strašně luto, že už som normálně hovorila, že bože, pošli ťa ho domov, nech ja nevím, prostě už vypadne. Že na začiatku som byla fakt taká, že hovorím, že, že asi to bola chyba, že tam išiel, ale potom už jak sa tak trošku rozkecal a už vlastně prestúpil aj do toho druhého kmeňa tak som mala pocit, že, že mu tak jako, že trošku stúpla tá nálada, že už bol taký o, viacej motivovaný, tak už som potom držala palce, že už, už som videla, že je viacej v pohode, ale tak nebylo to příjemné, samozřejmě hoci kdo blízký, keď by tam bol a vidím, vidí člověk, že se trápí, tak prostě není to příjemné se na to pozorat a nejradši bychom mu pomohli, ale prostě nemáme jako, takže no, nějako to musel zvládnout sám prostě. No slyšela jsem, že se ti táta za to trochu vysmál. <laughs> <laughs> táta, ten mi, ten mi to vlastně řada, ale s tím jsem uh, počítal, táta je takovej, prostě taková ta chlapská, chlapská ruka, ten vždycky jako, že vede, vede mm -hmm. tu rodinu a to bylo první, to jsem si, když jsem tam letěl zpátky domů, tak jsem si říkala, a už se těším na to, co mi to jak mi to tam dá hezky a to bylo první čau, čau a hned, už to tam začal sázet. <laughs> co ale... <laughs> ty si to tam bračil? <laughs> Takže jo, jako nebudu chodit nějak kolem morky kaše, prostě jsem to ten začátek psychicky moc nezvládal, ale naštěstí se to potom nějakým způsobem otočilo, nějaké okolnosti tam byly jiný a už, už jsem byl v té svý kůži, no. no. ale jaký to je vlastně vyrůstat vedle táty, který je takový tvrdýas a ty zároveň teda vypadá, že jsi dost citlivý kluk? No jakože, nebo já s tátou vycházím úplně jakože fantasticky s celou rodinou, ale já jsem, já, nevím, já ani sám o sobě jsem nevěděl, že až takhle mě to prostě skolí, jo. já jako nechci zase působit tak, že jsem úplně jak nějaká, nějaká holčička, že bych všude plakal a ně, něco takového. Nebo to úplně, není žádná, jako... úplně nějaká citlivka, jako, já takový jako, že nejsem miloženě, ale prostě v tu chvíli, jak jsem tam byl, tak... Mě to takhle, takhle mě to skolilo vlastně, no, ale nechci zase, Tam by mě vynorila takovou stránku, o které ani nevěděl možná. To je to pravda, možná, no. Nicméně, uh, jak Laura naznačila, ty jsi se potom cítil líp v tom uh, druhém kmení? Určitě, určitě jsem se cítil líp. Čím byl problém? Asi, asi, nevím, jako, nevím jestli problém, ale spíš jsem si asi neset... Uh, jakoby lidsky s těma, s těma lidma, protože já jsem tam vlastně přiletěl už, nebo přijel do rozjetého vlaku a oni už tam měli něco rozehranýho a takhle a bylo jich hrozně vidět, kdo tam drží spolu i, ta silná aliance a takhle bylo to prostě vidět, to nešlo skrejt a bylo jedním způsobem těžký se dostat, jakože i mezi ně, já neříkám, že by mě tam nevzali, nebo takhle to vůbec ne, oni jakože byli v pohodě, ale taky e, každý z nás má takový ty kamarády v vozovkách, se kterými by prostě nešel na pivo, že si s nima nemá tolik co říct, nebo pokecá s nima půl hodinku, hodinku, ale už jakoby stačí, už si jakoby ten svůj život a tohleto. A já prostě, jak řekla i Laura, jsem tam nenašel takového toho parťáka vlastně do nepohody, jak se říká, jo. Občas jsem si tam prohodil pár slov třeba se Švancím nebo s Pepou, to jsou jakože super lidi, ale to bylo takový, že no, Švanci měl svoje místečko tam u ohně a Pepino ten tam prostě občas do vody, jakože takhle, ale já jsem byl spíš takový, že chvíli se s těma pokecám, ale potom už jsem chtěl být spíš, spíš sám, jako by mít, svoji, mít svoji takovou tu pohodu a to na mě podle mě úplně jakože dolehlo, nebo nevím, nějak, prostě lidský jsem si s většinou jako moc jakoby nesed. My proti sobě nic nemáme, vůbec jsme se tam nehádali, nebo tohle, já proti ním taky vůbec jsem nemám, byli to prostě v pohodě fajn lidi. Ale říkám, s každým, s každým by prostě člověk nešel tak jen tak na pivo pochecat nebo na fotbal a také jsem to tam měl, také jsem to tam vnímal já, no. Takže když potom vlastně přišel ten change, že si mě vybrali ty modří, tak s těma prostě jsem si, nevím ani jakoby z jakého důvodu, asi Nevím, jsem si s nimi sednul víc. Oni najednou byli takový zvědaví, že se jí vyptávali, že si chtěli hrozně moc povídat, a, a mě to najednou jsem se jakoby probral a chtěl... Že si se tam možno cítil aj taky viac vítaný. Tako, takový tom, víc, no, ano, ano. on ale tam vlastně přišel, keď už oni mali něco rozohrat, ty červený, a tím pádom akoby nebol úplně možno taky tam chcený vítaný, že ty lidé úplně ho nevítali tam s otvorenou náručou, protože to bylo další ohrození, nový hráč, takže... Je možná i viděli s myslím, konkurenci že... a takhle. A najednou tam v těch modrých jsem viděl, že jsem přicházel, tam prostě tleskal, že jsou rádi, mm. že tam jsem. Víte, a, a najednou, začali na ty různé otázky, tak jsem se začal bavit a takhle a přišlo mi to, že u nich prostě to byli fakt jakoby hráči, že tam řešili prostě tu hru a tohleto, tak ten člověk byl do toho úplně zapálený a najednou už nepřemýšlel na tom, neměl čas na to v úvozovkách přemýšlet na to, co se děje jakoby doma, ale už byl vlastně vsunutej do té hry a mě to prostě strašně pomohlo a troufám si říct, že kdybych třeba od začátku byl s těma lidma o těch modrých tak bych to asi taky vnímal jinak a bral to všecko v okolí takhle jinak. A nemohlo to být třeba uh, i tím, že přece jenom uh, nejseš možná v tom, v té bublině těch celebrit mm -hmm. uh, natolik jako, uh, já nevím jak to říct, natolik zajetej Uh, jako třeba ostatní asi, uh, jako herci a tak, co tam byli, nebo lidi, co už se v showbiznise pohybují dlouho? Asi jo, asi, asi máš v tomhle pravdu, protože já se prostě za celebritu nepovažuji, já nejsem žádná celebrita, já jsem obyčejný kluk prostě z malého města. Který ano, byl v jedné reality show vyhrá, vyhráli a našel si tam z druhou polovičku, to bylo prostě štěstí a náhoda obrovská. A teď jsem byl vlastně na tom Survivoru, ale za mě prostě nevím, celebrity, když něco má za sebou, když něco prostě dokázal, říkáš, nějaký herci nebo zpěváci, nebo sportovci, co jsou co mají za sebou nějakou minulost, a já se prostě necítím, že bych byl ně, ně, něco takovýho, tak ano, možná je to ten důvod, proč jsem se u těch modrých cítil víc jakoby svůj, víc jakože doma v uvozovkách než, než u, těch, než, u těch, červených, kde kolem mě byly právě ty jiný typy těch lidí a jiný prostě, že tam řešili vlastně jiný, jiný věci, které vlastně mě ani nezajímaly. Jo, ani jsem to ani jakože nechtěl poslouchat, nebo chvíli to člověk chce slyšet, ale potom už má dost a... Takže já si myslím, že určitě, že určitě to byl jeden z těch důvodů, proč jsem se cítil u těch modrých líp. Takže vlastně dalo by se říct, že možná u těch červených si víc cítil nějakou jako přetvářku, než potom u Nechci to, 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 nevím, to, to, nechci říct, jakože že přetvářku, ale... Skôr také jiné oblasti, třeba za záujmy a také věci, že oni tam řešili nějaký show business, za... a prostě nějaké historky z této oblasti. A úplně člověk, který se v tom možná nepohybuje až tak dlouho. To a... spíš nechce. Jakože... Se asi víc i mezi sebou. to, že vlastně a no. už co tam byly ty aliancie, tak víme, že se poznali mezi sebou, mali tam nějakou historii prostě a tak dále. Takže ty lidé mali k sebe blízko a prostě když. Keď tam úplně takto to jakože jako nezapadlo takže oni, oni měli se jako by čem bavit že ty to, ty své historky životní i co už spolu prožili a takhle tak říkám chvíličku, to poslouchá člověk si se vám povídá ale potom už jakoby zjistí že si s nima nemá nemá co říct a potom už se to jenom nese a tam vlastně 24 hodin jeden den je jak tady prostě týden to je strašně dlouhá doba a už vám to leze na palici už už prostě to je, je to těžký potom, no. A říkám, u těch modrých tam uh, se spíš řešili, ne tady ten vlastně show business, ne tyhle ty pracovní věci, ale Normální prostě život. obyčejný život a uh, přítelkyně, frajery a prostě takový ty běžné fakt, věci, běžný věci na, na který já jsem zvyklý. A tam už vlastně říkám, má, tady už jsem se vlastně v tom našel, no. A ty jsi si tam poměrně dost uh, lidsky sednul s Johankou, nežárlila jsi? Akože nie, ja som zhodou náhod bola v kontakte s Johankinou kamarátkou, ktorá je spravovala sociálne siete, takže ja som vedela vlastne informácie o nej, ja som vedela, že ju doma čaká priateľ a skôr sme si tak ako vyměňali nejaké názory a písali sme si o tom a mne treba z Johanka Ľudsky tiež strašne sadla. Ja si myslím, že je to strašne fajn baba, aj tam čo predviedla, tak za mňa akože klobúk dolu. Takže ja som nema... nedal mi žiadny dôvod na to, aby som akože nejako žiarila. Priznám sa, že mala som z toho trošičku obavy, keď tam išiel, že vlastně Uh, je to přece len proste show, kde je toľko ľudí pokope a sú tam spolu 24-7 a vím, že tam spávajú pod jednou plošinou a proste je to také, že taká vnútorná nervozita, že a možno to ani tak niečo nemusí byť, ale proste sa, ja nevím, bude ležať vedľa niekoho alebo na alebo ženská hlava samozrejme si veľa domýšla, takže proste niečo si domyslím a ja musím povedať, že počas celé, celého Survivoru, ak tam bol, tak ja som fakt akože nemala snať ani jeden dôvod, prečo by som žádila alebo prečo by som musela sa nad niečím Myšla, že fakt prostě mi absolutně nedal důvod žiarliť. A já jsem byla za to strašně vděčná, protože jsem za toho trošičku obávala. Já jsem ho sice doma nabrifovala, než išel, <laughs> že opovaží se spať vedla nějaké ženy. <laughs> takže takže posluchal. Ale hovorím, že nemala som žádný důvod ani na tu Johanku teda vůbec nějak žiarliť. Takže je dost možný, že se třeba s Johankou a s jejím přítelem někdy takhle jako sejdete? Může být, možno a já jsem se už i vlastně, a ona nám už písala na Instagramy, a má, čo teda s ní bylo tedy v kontaktě, takže je to možné, že se možná i někdy nějak mm hmm. a pokyteme. takže. Když se vrátím ještě k tomu jídlu, a kolik si tam vlastně zhubnul a kolik si následně přibral? On je to takový sporný, protože vlastně, když jsem odlítával, tak jsem se vážil, ale to jsem byl nějaký maro, takže jsem tam i něco, něco schodil a tohleto. ale spíš jsem neměl tu možnost se zvážit po, protože samozřejmě, když jsem vypadnul, tak, jsme, tak jsem jel vlastně na vilu a tam nebyla váha. Takže potom už, jsem se zvážil, než jsem přiletěl, tak to už je 14 dní, to už jsem vyjezený, tohleto. Ale když jsme byli na tom sloučení a vážili jsme se, tak jsem tam měl plus minus 10 kg dole, ale to už bylo, že jsem se najedl, to už bylo vlastně po tom jídle, my jsme se vážili po jídle, takže no, to je normální věc, jo. A potom jsem tam ještě nějakou dobu byl po tom sloučení, takže já si myslím, že mezi 10 až 15 km jsem schodil. No a potom, nevím, do, do týdne jsem to měl jakoby zpátky, to je úplně, já jsem se jakoby snažil to mít rychle zpátky, protože jsem nechtěl být úplně jako, že na kost, tak jsem se viděl v zrcadle, jak mi tady trčí ty kosti a jak jsem prostě prohlej takhle, říkám, pane bože, to je strašný, tak jsem tam do sebe spal prostě úplně ty kalorie, úplně to sladký a Hrozně, hrozně, moc sladkého. A, ale takže i teďka už jsem nějak tak na svým, jakože ne, nepřeták jsem ani ty kila, takže mám nějaký těch 88 zase plus minus stejně, ale udržujeme se, jakože chodíme, chodíme pravidelně cvičit, já mám ten fotbal a takhle, takže jsem, Dával jsem si na to pozor, aby to nebyl nějaký extrémní jojo -jo efekt, abych nebyl úplně na minulý rok, se vrátili, tak pár z nich se jim to takto podarilo, že vlastně přišli a vědli se ještě na víc kilo, jako mali, než odcházeli. A pak je strašně těžký to dávat, takože, no. jakože dolů a páli to, takže já jsem si tady na to dával pozor. Už na té vile jsem tam měl nějaký prostor, aspoň si chodit zaběhat, nebo nějakou tu chůzi a na to jsem nezapomněl, takže e, nebylo tam po návratu zděšení a překvapení, jako třeba musela zažít švanciho manželka, který, který teda... Ale ta podle bylo... mě překvapená byla. Ale ani... jo, to, to, věřím, protože on tam, ten, člověk se úplně proměnil. Ano, jo? ano, ano. Ako pro mě to nebylo teda absolutně žádný šok, protože on přišel ostříhaný, oholený, opálený, o, opálený dokonca dokonce krajší, jako opálený hnědý chlap, přišel za mnou domů, dokonce už aj jako kila mal naspět, lebo hovoril mi, že přesně jako si už uravil, že keď se pozrel vlastně vyšel na tu vilu a se do zrkadla tak jakože nevěděl se spoznat, ale on když přišel nás tak už vyzeral přesně tak jako když odcházel, takže pro mě to nebyl nějaký. A tam na té vile to bylo vlastně tak, že neměli, my jsme neměli žádnou volnost, my jsme byli vlastně byli vlastně zavření na vile, pořád vydaný, žádný žádný kontakt s rodinou nic, takže tam člověk ani krom opalování a takhle samozřejmě, tak já jsem se snažil využít aspoň ten čas, když nebyly ty kmenovky, na to fakt jakoby do nadspat to jídlo a pro mě to trošku v tu svalovou hmotu, takže já vlastně když jsem přilétával za těch 14 dní nebo kolik to bylo,

tak už jsem byl vlastně na svý, jakože si říkali, to ty vypadáš normálně, říkám, no, ale 14 dní jsem se nezastavil, a já jsem tam fakt nachodil za den třeba 20 km, že jsem jenom chodil, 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 jsem se do toho opaloval samozřejmě, ale říkám, mě, takhle tak nemůže prostě vidět doma nikdo, protože to by mě viděl děda s babičkou nebo takhle, tak normálně ty se, ty nevím, co by dělali, jakože říkám, ať vypadám aspoň trošku normálně. Babička by si tě tam na týden nechala, vykrlim. No, tam u babičky, dva dny, tak mám 120 kg takže. Jo, to ty Babičky prostě umějí, nevím, jak to dělají. To jako A jaký jsi tam uh, vlastně měl vztah s druhým Martinem, s Martinem Konečným, protože to byla poměrně dost kontroverzní postavička. Já jsem tam měl s Martinem dobrý vztah, úplně já na něj nemůžu říct. Uh... To jsi byl jeden z mála vlastně. No já nevím, já jsem vlastně, já jsem ho poznal až po tom měsíci, ten 30. den, když jsem vlastně přestoupil k těm modrým a mně přišel jako samozřejmě, každý, každý jsme nějaký, on je taky svůj, je to takový trošku, každý jsme nějaký, ale mě, mě vůbec ten člověk nevadil a naopak, naopak jsem si s ním nějakým způsobem i rozuměl a ať, ti jaké, a ti, já jsem s ním vycházel dobře a, a fandím mu. A Koho z těch lidí, se kterými si tam strávil čas, ať z červených nebo z modrých, by si třeba na pivo šel a s kým by si nešel, jako nikdy? Oh, s kým bych nešel nikdy, nemám tam vyloženě, vyloženě člověka, ke kterému bych měl nějakou averzi, nebo kterého bych nechtěl vidět, to vůbec ne. A se kterým říkám, s tím Martinem, klidně s Adamem, s Kristiánem s Pepou, jako mohl bych jmenovat, jako fakt tam nemám, kdyby mě někdo takhle pozval, pojďte pokecat na pivo, tak řeknu každému asi, jo, jdeme normálně, nemám, nemám k nikomu žádný blok, nebo, nebo takhle to vůbec ne. Včera na Ivetě, na premiéře druhé série seriálu, jste se vlastně setkali s dalšíma účastníkama, mm -hmm. ale trošičku se mi zdálo, že jste se malinko jim stranili, měla to nějaký důvod? Jste úplně no. s nima tam, protože já jsem viděla, že Žaneta, Tomáš a Matěj, tam jsou spolu pohromadě u stolečku a vy jste tam snad s nima nebyli, nebo byli jste tam s nima? My jsme se tam tak nějak pohybovali po, tej, po tom prostoru a tak jsme vždycky na někoho narazili, že tam bylo tolik lidí, že podle mě jako, že keby se str... A já, ale so ženy to jsme byli s Tomášem, jsme se těž zdravili, že nemám já pocit, že bychom se jich nějak stránili. My jsme tak jako, že byli vždycky s někým, koho jsme ztratili po cestě někam, takže asi, asi nemám pocit. A ono to bylo asi tak, že my jsme byli třeba už jako ne, že domluvení, ale byli jsme v kontaktu s, s Krištěfem a s Denisou, že se tam střetneme, že si tam jakoby pokecáme a takhle. Pravda, a... ty jsi tam vlastně sešel uh, s lidma i s přítelkyní. No, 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 a pak jsme tam narazili na vlastně na Kristiana s dní a takhle. A nějak jsme si udělali takhle jakože hlouček a trávili jsme spolu tak ten čas a potom vlastně ta další parte, co tam byl vlastně ten Tomáš a Matěj a Žaneta, tak oni tam podle mě už byli domluveni, že tam byli taky spolu, takže my jsme se tam uviděli, pozdravili jsme se, popovídali jsme si na chvíli, ale potom jsme šli zase jakoby k té svojí partíce a byli jsme tam vlastně takhle společně a oni tam byli zase se svými lidmi, ale nebylo to určitě tím, že bychom se nějak stranili. To my se nikdy nějak nestraníme, prostě jako ano, máme rádi ten svůj, svůj, klid, svůj pohodu, ale určitě se nikdy nikde nestraníme nebo takhle. Každopádně, jak se vám to vůbec líbilo? Já jsem byla docela sama překvapená, jak je ten příběh té Ivety Bartošový vlastně drsnej. Hmm. Jak jste to viděli vy, znali jste vůbec jako ten její nějaký jako příběh ještě třeba z dřívější doby, než když už kolem ní byl opravdu ten velký mediální humbuk? Ja teda musím povedať, že ako, samozrejme to meno určite pozná každý, ale teda nevedela som, že mala až takto ten život ťažký, že fakt. A strašne som byla prekvapená, že koľko vlastne nám toho ukázali ako divákom, protože kopec tých vecí je fakt, že by som povedala takých súkromných. A divila som sa, že vlastne jako, že príbuzní s týmto súhlasili, ale je to na druhou stranu strašne super, že nám takéto veci ukazujú a vlastne cez takúto minisériu alebo takto, že je to také by edukatívne aj voči nám treba já môžem povedať, že u mňa sa to trošku vylo, ja som teda Trošku. O, mladší ročník, takže já ja úplně nie som z té éry, ale velmi ráda si takto přesně pozrím, takouto formou a naučím se něco, co vlastně jako by jsem nemala odkia vědět. Takže mně se to teda velmi páčilo. I mně, i mně se to líbilo, protože my jsme viděli tu první, vlastně tu první část, tak to nás udělalo, udělalo dojem, tak jsme byli rádi, že jsme mohli být i teďka na té druhé části a samozřejmě já jsem se akorát něco dočet, dočet akorát z těch bulvárů a tady z těch článků na internetu co se toho života týče, ale takhle vyloženě že otevřeli ten její život, to jsem jakože samozřejmě nevěděl, že až takhle těžký to bylo a je, je dobrý, že to jasně máte tu možnost nakouknout fakt do toho osobního života a jak to tam vlastně doopravdy bylo, takže takový takový ponaučení, jakože je to zajímavý, je to moc zajímavý. A jaký to vlastně pro vás je najednou uh, zase být takhle jako hodně zvaný na různé akce, protože nejdřív jste určitě jako díky Love Islandu se objevovali a teďka vlastně se to celý znova opakuje díky Martinovi. <laughs> o, tak já ja, ja si myslím, že my sme nemali že nějaké vlny, jakože samozrejme, že teraz je viac takýto mediálny záujem, ale my sme boli vlastne počas celého toho obdobia medzi týmito dvomi reality shows, že jsme boli vlastně stále pozývaní, takže o, nám to nejako neutichlo a my sa vždycky rádi zúčastníme na takýchto akciách, protože tam stretneme kopec ľudí, ktorých například treba nevyhľadávame, tak to, že by sme s nimi išli, ja neviem, na kávu alebo čo, že by sme sa im ozývali, ale presne ich takto vždycky postretávame na akciách, pokecáme a ešte keď je to tak to super uh, udalost, jako třeba, že se Iveta, ta premiéra, tak uh, my si to strašně užíváme a je to super, no. A i taky to život. A když máme přesně radi taky ten svůj klut, tak občas je aj super, mm. tak to někam vypadnout a, a užít si to. Každopádně samozřejmě díky oběma reality show vám určitě strašně narostl počet fanoušků na sociálních sítích. Je ten influencering nebo influencerství ten jako opravdu nějaký životní sen nebo prostě něco co by jako naplňovalo váš život akože poviem to takto, že životný sen by som to nenazvala, pretože nikdy som akoby nebola taká, že tužím potom a robím všetko preto, aby som bola nejaká kvázi influencerka, to už v dnešnej dobe by som povedala, že je možno aj nejaká akoby urážka, pretože to robí v podstate možno každý druhý, ale je to super podľa mňa príležitosť tak pozrieť sa aj na taký iný svet a že sa dá vlastne zarábať aj takýmto spôsobom a veľa vecí sa človek dokáže naučiť a je to trošku iné organizovanie si času, ako keď chodí člověk do práce od pondělku do piatku, takže je to super. Myslím si, že momentálně nás to naplňá, baví nás to, ale hovorím, je nazvala by som to nejakým životným snom alebo cieľom, že, že, to je to, po čom vlastne tužíme celý náš život vlastne aj tie reality show, v ktorých, teda prvá, v ktorej sme boli a druhá, v ktorej bol on, tak ono to tak nejako prostě prišlo, že, že, ani to nebolo vlastne, že zámerom našim, že nejako sa zviditeľniť alebo byť slavný, populárny, neviem čo, že sme tam fakt ako, že obi dva, ja sa tak nejako tak náhodou vyskytli aj tento survivor a vlastne nám to prinieslo aj presne takéto tieto stránky, ktoré si strašne užívame, sú super, ale není to asi také nějaká podstata nášho, nášho života, že to je vlastně to, proč žijeme. A měli jste tam třeba uh, nějaký jako povinný uh, prezentace nějakých věcí nebo povinný spolupráce? jakože že jste něco měli, nějakou smlouvu s něčím po vašem účinkování v těch pořadech asi ani nie. ne. Ne, ne. tam to většinou jakože je že prostě tam člověk není jakoby do ničeho tlačený nebo nějak jako by, že, co, že by dělal to, co by nechtěl, to vůbec ne. Všechno to je o komunikace, o, o komunikaci, o nějaký dohodě, ale není to Samozřejmě není, vždycky když jakože... něco bylo, jakože cest například novou albo Markizu tak nás poprosili, či bychom mohli, nemohli, ale vždycky to je přesně o té dohodě, že máme fakt máme jakože dobrý vztahy uhum. a vycházíme takhle ze všema. Nějak úplně dobře a vstříc, takže musím zaklepat. Zatím všechno úplně v pohodě. A uh, když přejdu k vašemu uh, soukromému životu, vy jste se zhruba před rokem zasnoubili? Mm -hmm. je to tak? Mm -hmm. tak kdy bude svatba? To má být do roka a do dne, ne? To, to kdybychom <laughs> kdyby věděli. <laughs> Ještě uh, nemáme, nemáme daný termín, protože ty okolnosti vlastně, co teďka bylo, my jsme to dali vlastně ten datum, nebo datum tu svatbu až jakoby na druhou kolej, protože jsme si chtěli první zařídit bydlení hlavně a uspořádat vlastně život tady ten, takže jsme vlastně koupili ten barák, chtěli jsme hlavně mít kde spát, kam chodit na záchod a takhle, takže to byla naše priorita. Potom samozřejmě přišel z ničeho nic ten Survivor, to byly další tři měsíce pryč a řekli jsme si, že na to nebudeme tak úplně tlačit, aby to nebylo do roka a do dne, protože co si budeme povídat v dnešní době, si najít jenom to místo a prostě uspořádat ty lidi a veškeré ty věci okolo to je strašně, strašně velký starosti, když jakože příjemný, ale jsou to pořád starosti Není to, ne to na krátkou cestu, ta vlastně to zarizování takže my jsme si řekli, že to chceme hlavně udělat v klidu, dobře, ať si to vlastně užijeme, hlavně, hlavně my protože svatba to je, to je den a noc, co, prostě na celý život že to člověk bude pamatovat a chceme to mít pěkný, takže to nechceme úspěchat jenom kvůli tomu, aby to bylo do roka do dnesa, svatba samozřejmě bude, ale říkám, teď ať, ať se všechno nějak tak uklidní, potom si vlastně budeme řešit místo, protože samozřejmě Laura je ze Slovenska, já jsem z Čech, takže i ty rodiny bude trošku složitější, jak tak a ještě nevíme, kde to bude, jak to uděláme, jestli to bude větší svatba nebo menší jenom, nebo se vezmeme někde, někde u moře, prostě ještě, ještě nevíme. Ale říkám, chceme to mít v klidu a užít si to, takže... Tak. No a shodujete se v nějakým uh, názoru na... Uh na to, jak by ta svatba měla vypadat? Protože má teďka řekl, že zatím nevíte, jestli mm. větší, menší nebo úplně jako jenom ve nějaká komorní. Já si myslím, že by to bylo taky víc mojí přizpůsobivý, že netrváme si ani jeden na nějaké jedné verzi, že tak toto bude a prostě ty do toho nemáš to kecat, že my se tak asi nějak vždycky vzájemně doplníme, poveme si plusy, minusy a potom nějak vidíme s nějakým vlastně plánem, že a tak to by to bylo asi nejlepší. Takže nemáme to ještě úplně přemyslené, přesně jako hovoril Macho, ale myslím si, že s nějakým nápadem přijdeme a potom se to nějak doklepne. Už vím, že mi neujde, tak už svatba může být i za dva roky. A už jste spolu třeba jako mluvili o dětech, o nějakém založení rodiny nebo to si necháváte až po svatbě? No, my to asi necháváme tak plynout přírodně, že prostě a co má být, to bude a samozřejmě bavíme se i o dětech, samozřejmě už jsme si kupili i baraček taký, kde už můžeme mít dva dětské pokojičky, takže bavíme se o tom, ale necháváme to přesně tak, že že ako to má být, tak to bude a... Ničomu, se ani ale na je ani netlačíme, takže. A ty jsi se uh, odstěhoval na Slovensko, mm -hmm. Byl byla to pro tebe jako hodně velká změna, jako odejít z Čech, odejít vlastně do jiný země? Tak z, uh, změna mm -hmm. změna to samo, samozřejmě je, co si budeme povídat, jakože uh, když se člověk odstěhuje 500 kilometrů někam, někam pryč, ale teďka, když to můžu vlastně hodnotit zpětně, protože nějakou, my jsme jako by pendlovali furt neustále, to nebylo tak, že já jsem vlastně hned ze dne na den z Čech se vlastně na Slovensku a teďka tam poznával nové věci, já už jsem jako by nějakým způsobem tam znal to okolí a takhle, líbilo se mi tam to okolí a nějak ty okolnosti, okolnosti nás vlastně přiměnil, přiměli, se odstěhovat tam a já toho vůbec, vůbec nelituju, my tam jsme spokojení, já tam jsem spokojený, mě se tam líbí, s Laury rodinou vycházíme úplně fantasticky a Těch pět hodin cesty vlastně to říkám, není to, není to až taková dálka, že by člověk musel řešit nějakou, nějaký letadlo nebo, nebo takhle, ale ráno si dám kafe a na oběd jsem prostě u svých rodičů, takže já z toho nevidím úplně takový problém, protože v dnešní době sednou do auta a být 500 kilometrů to má člověk za, za pár a říkám, já toho nelitu a naopak jsem, jsem dost spokojený tam. A prostě si vlastně nakonec vybrali, že Martin půjde za tebou na Slovensko? Bylo i ve hře, že ty by si šla do Čech? Tak jako, ono, já jsem tam rok vlastně bývala. My jsme bývali rok v Čechách, ale potom možem uh, můžem povedať, že to bylo trošku asi moja vina, že vlastně jsme skončili na Slovensku, lebo uh, já mám jakože z mo s, mojou maminou a s mojimi segrami strašně blízký vzťah, lebo já jsem nikdy nemala nějaké jakože uh, vela Já jsem prostě měla maminu, sestry a hotovo, takže já prostě mám mamču jako nejlepší kamarádku a mm, bylo mi to strašně tak, akoby, tak daleko a že ja vlastne nemôžem s ňou jít na kávu, len tak nemôžem s ňou ísť nakupovať. Potom som si představila, že raz budu mať deti a teraz on pôjde niekam na trénink a aby som možno chcela ísť za tou mojou maminou a začalo to nejako proste na mňa tak ako vydoliehať a hovorím si, no, chceli sme ísť do domu samozrejme a dom je už trošičku väčší závězok, ako keď niekto je v podnajme alebo tak, tak uh, som si to tak začala uvedomovať, že vlastne ako, že keď už tam kupíme dom, tak to už je také, že už sa nedá úplne cúvnuť a povedať si, že ale nie, chcem ísť proste inde. No tak uh, čo to na mne začal vidieť, že vlastne ja som zostávala taká už ako bez nálady a to, ale ja som sa nejako nestiažovala to, už potom to zo so mňa že, že proste čo mi vlastne ako, že, je, že poslednou dobou si všimla, no a samozrejme chlapčinu hneď sa toho chopila a konal, takže hneď začal pozerať nejaké teda uh, domy na Slovensku a uh, zhodovna ho to vlastně Maťo našel, ten dom, který jsme nakonec koupili a v kterom teraz býváme. Takže za to můžu já vlastně. No ale vlastně já to jako ocenuju, protože spousta uh, mladých párů uh, má, nebo vlastně i jako celkově spousta párů má problém jako komunikovat o problémech. To mi chvála Bohu, akože žádný žiadny problém v komunikácii nemáme. My jsme si to na začiatku už nášho vzťahu vlastne povedali, že to máme všetko postavené na komunikácii. prostě keď niečo je aj len blbosť mála, tak proste vždy vykomunikovať. A vlastne nikdy tím pádom ani nedojde k nejakému většímu problému, kedy by sme sa proste nebavili deň, dva, alebo proste mali tichú domácnosť. Maximálne se nebavíme dve hodinky. <laughs> Ale tiež se na to stáva velmi málo asi by som povedal, že teraz prvýkrát, keď sme nestíhali, ale uh, my v podstatě akoby, nás to aj stále ľudia pýtajú, že či my sa nehádáme, či my nemáme žiadne problémy, ale my tím, že prostě fakt si hovoríme každou kravinu, tak jakože uh, nikdy prostě nedojde k nejakým problémom alebo hádkam, takže aj toto bolo akože vykomunikované a veľa jsme to riešili, nebol to žiadny taký, že skratový nápad, a tak pomezajtra zajtra na Slovensko. Bolo to fakt akože dlho sme prostě rozmýšľali, hľadali, zvažovali prostě jedno s druhým, čo jaké to má výhody, nevýhody a prostě nejako sme dospeli k tomu že toto bude asi tak nejlepší řešení. No. Takže um, malá, malý nedorozumění ohledně spoždění. Uh, jak... <laughs> Ale to byla víc taková sranda, že my se na tom zasmeme, lebo my jsme iba tak zazerali jeden na druhého, protože jsme ráno samozřejmě nestíhali včera, když jsme išli do Prahy. No a potom už jsem byla nervozná. Já byl nervózní, on a potom jsme takto seděli dvě hodiny na seba, v autě jsme zazerali a potom, že no tak už se můžeme normálně bavit. Tak jsme fakt No. A tak to je nejlepší, uh, nejlepší jak může hádka dopadnout, že se dva se, se hádali. to bude hádka, to, prostě jsme se nahněvali jeden nevola. na druhého, ani nevěděl jeden proč, druhý proč, a potom už jsme se na své vlastně robíme? A už tak už mi daj tu pusu. Až. Jo, to znám, takový ten pocit, kdy, kdy, člověk jako sedí a vlastně už mu je i blbý, že je naštvaný ano, ano. a prostě neví, jak jako má začít. Třikrát jsem to... rozmýšlela, že či už ho mám chytit to mám za ruku, alebo nemám a ale hovorím, počkám, nech a, a, pak panu. takhle dva čekají. Ja. No, ale to se na mě stává, to to bylo, myslím, že to my se bavili tako, věc, jako... jako tři minuty, takže. A čím vy se vlastně uh, živíte v, so, jakoby, v reálu, jestli je to vyloženě jenom, uh, jenom sociální sítě. Nebo... Já ja si trufám teda povedat, že zatím nás úspěšně teda ty sociální sítě živí, a čo je super, uvidíme do kedy, ale hovorím si, že pokud je ta možnost a baví nás to, tak prostě proč nie. Takže tak nějak teraz všetko se točí okolo toho a tím, že vlastně ještě i ty životy naše jsou taky trošku rušné, že vlastně tam akcia, tam akcia, tam rozhovor a teraz jsme pozývaní na různé tyto věci, tak úplně si ani nevím představit, že bychom vlastně jeden nebo druhý měli nějakou práci, že od pondělku do 5 takže nám toto tak nejako teraz vyhovuje, uvidíme, že či to je na dl dl dlhodobo, tak to, také to vlastně uživeň alebo jako se tomu vlastně správně povie, ale, ale je to fajn, je to fajn, lebo si člověk je krásne zorganizovať čas a je to velmi flexibilné, sice akože je pravda, že uh, v tomto smere nemáme my nikdy prostě nějaký, že víkend alebo že světky prostě, uh, to, to v podstatě jako by, robíme stále, uh, ale, ale baví nás to, myslím si, že, že to je super a hlavně, keď takto potrebujeme behať hore-dole, tak víme si to pěkně zorganizovat. Já jsem i sám jako by je ten čas uh, vlastně teďka dovede, nebo jakoby, protože ještě předtím, když jsem odlítával, tak jsem byl normálně samozřejmě zaměstnaný a měl jsem vlastně, že jsem hrával tam v Německu fotbal, že jsem vlastně z práce nějaký příjem pak i z toho fotbalu, pak samozřejmě nějaká spolupráce nebo takhle ta reklama, ale potom, když jsem odletěl, tak samozřejmě jsem viděl, že už se budu stěhovat vlastně na Slovensko, takže jsem přestoupil do jiného klubu, takže to v tom Německu už nehraju. Pak jsem si vlastně otevřel i vlastně už živnost, protože, jak říká Laura, těch věcí je hrozně hodně a hrozně cestujeme prostě Bratislava, Praha a různý takhle ty města, prostě kilometry strašný a e, potom už jakoby se nestíhá chodit takhle každý, každý ráno, jakoby být zaměstnaný, takže jsem si znova vlastně otevřel živnost, takže teď vlastně sám jsem zvědavý, e, kde, jestli, jestli někde vůbec zakotvím, nebo co, co k tomu, co mi vlastně přijde, přijde pod tak A jaký je uh, vlastně vaše úplně jako původní zaměření, co jste třeba studovali, nebo uh, tak čím já. jste se zabývali před tím, než jste uh, se zúčastnili? Já v podstatě uh, můžu povedat, že ono vlastně, co jsem studovala, tak to je v podstatě i to, co teraz robím a učím se vlastně v praxi, protože já jsem studovala na mediální komunikaci, takže toto to je v podstatě jako by v tom obory ktorý by som aj pôvodne možno to ako by ja. robila, ale by som možno povedala, že trošku z opačnej strany, že ja by som možno teraz sedela na tvojom mieste a ja by som tu někoho ospitovala, ale je super ako by si to aj z tejto stránky, ale vlastne ja som sa učila to, ako to robiť z tej druhej stránky. Takže je to vlastne super a ja vlastne, než som odchádzala na Kanárske, tak som normálne chodila do školy každý deň na vysoku, takže v podstate ja som ešte sa ani nějak nestihla úplne že zamerať pracovne, že som vlastne ešte úplne na, ako full tam nepracovala, vždy som mala nejaké Gady, či už někde, já nevím, v fitku na, na recepci, alebo také prostě, že hmm. z každého trošku, potom jsem byla v zahraničí, tam jsem byla z čašničku a také to takže já jsem úplně nějaké zaměraně pracovné nemala, ale v podstatě, i je to v mojom obore to, čo vlastně teda, by se okolo nás děje. Ale to je vlastně výhoda, protože ty ve chvíli, protože už jsi uh, veřejně znává osobnost a ve chvíli, kdy třeba by si chtěla zkusit uh, něco jiného, tak by si potom ano, ano. V podstate, moha, jít, no, v podstate, místo, áno. Mohla jít na Ano, Áno, áno, v podstate ja ti iba zavolám, že ahoj, prosím ani máte tam nejaké miesto pre mňa? <laughs> <laughs> <Máme. laughs> Ale je to že super, že aj v tomto směru, keby chce mi pracovat uh, pracovať nějak uh, inak, že treba, že akoby, to influencerstvo uh, už by, ja neviem, ma nenaplňalo alebo niečo, tak v podstate by viem si už takto obvolat nejakých ľudí a že je ľahšie, jednoduchšie sa aj v takomto obore zamestnať, ako keď človek iba vlastne vyštuduje a teraz nikoho nepozná, nikde nikoho nemá, tak je to asi trošku Těkšie, takže já jsem za to vděčná, že vlastně se nám toto to tak nějak přibývalo do života, tento, tento život, a <laughs> že mati, je to fajn. Já, nejsem jsem odletěl na ty vlastně, když jsem mi vlastně uh, změnil úplně život, tak uh, jsem klasicky chodil, byl zaměstnaný jako svářeč, vlastně jsem uh, týgař, takže jsem svářoval, to byl můj hlavní příjem a pak ten fotbal, no, že jsem vlastně Měli taky nějakou dobu podepsanou smlouvu v tom německém klubu a tam jsem si taky vlastně něco vydělával, takže tohle byl můj vlastně hlavní příjem. Když jsi byl na ostrově. Kterým? A teďka na tom posledním, v Dominikánské republice. Jarlil si ty na Lauru, protože přece jenom byla tady sama, měl jsi nějaký obavy? nebo ta důvěra tam byla prostě hmm. úplně stoprocentní. Upřímně neměl jsem, neměl jsem obavy, já jsem spíš měl starosti, jestli je všechno v pohodě, co se týče, já jsem takový blázen na to zdraví prostě, <laughs> jestli je v pohodě, protože vím, že všude, všude řídím já, všude jakoby jezdím většinou, ne, že nemám strach, když řídí Laura, ale Teď si člověk Zase říká, ale teďka... o auto, albo o mě. <laughs> Že jako jestli tam je prostě všechno v pohodě, protože jak jsme, jak jsme říkali, my furt o sobě všechno víme, furt jsme spolu a když ne, tak prostě dojede plásno do Teska a už mi řekne, že, že jako už jsem v Tesku a tohle, že o sobě takhle víme úplně vše. A teď najednou jsem si uvědomil, já o nich vůbec nic nevím a teďka člověk nezjistí, to, samozřejmě se snaží tam a jestli je všechno v pohodě, ale tam vám prostě nikdo nic neřekne, je to úplně fakt uzavřená kapitola. Takže já jsem měl spíš v obavy, jestli je po týhle letých ztráce všechno v pohodě, jak tady, tak moje rodina a takhle. Ale co se týče důvěry, to jsem ani na vteřinku, jakoby, ani jsem o tom nějak, na to, ani jsem na to nemyslel, že by, že by tam s někým něco někde tamhle zkoušela nebo nevím, chodila na ranička, nevím, vůbec jsem na to ani neměl čas přemýšlet ani prostě ne, úplně v pohodě. A když jsi byl po vyloučení v té vile, nebylo to pro tebe vlastně jako dost frustrující, když neměl jsi jako žádný kontakt s rodinou během toho, co jsi byl v reality show, a vlastně po tom vyloučení si opět byl pod nějakým dohledem a zase si vlastně nic pořádně jako nesměl, nesměl si kontaktovou, kontaktovat rodinu a tak. Proč to tak bylo? Uh, to je pravda, vůbec jsme neměli pořád to pokračovat dál. Akorát samozřejmě už jsme dostávali napít, najíst a leželi jsme v posteli. Mohli jsme si dojít na záchod normálně jako lidi, ale co se týče té tý komunikace vlastně s nejbližšíma a takhle s okolím, tak uh, to jsme vůbec nemohli a bylo to klo, kvůli tomu, že vlastně i když jsem vypadl nebo i ty, co vypadli ve sloučení, tak pořád jsou ve hře, ale už jako vlastně ne poroci, no, jako, jako porota, to tam to vlastně vzpůsobí, jako jo, no takže aby jsme nebyli ovlivněni případně mh, nějakýma zprávama zvenku aby, a, a, a veřejností. no takže to úplně chápu, že to tomu furt pořád patří a člověk i když vypadne, že už není ve hře, tak vlastně Stále v že pořád tam je a pořád přesně ovlivňuje tu hru, takže já to na jednu stranu chápu a Uh, věděl jsem to, věděl jsem to, že jakmile tam dojdu, takže to takhle bude, takže mě to nějak, uh, že bych z toho byl úplně hotový, to, to ne. A nemohli jste si zajít třeba aspoň na nákup nebo tak? Mm, nemohli, nemohli jsme vůbec nic, jak říkám, my jsme tam měli, uh, ano, byli jsme, byli jsme na vile, takhle měli jsme tam bazén, tohle to, měli jsme tam vlastně vozili nám tam jídlo, ale měli jsme tam vyznačený takový, takový Raon. To bylo vlastně, nebylo to ani někde v, v civilizaci nebo mezi, někde ve městě to Takže vůbec nebylo. Nebylo vlastně nějak, jako daleko od toho, kde probíhala ta hra nebyli jsme daleko, ale ani ne jakože blízko. Vždycky nás tam vyzvedlo, že my jsme tam potom vlastně přijeli a nevím, autem asi 15 minut, jakože to nebylo zase tak úplně blízko, ale pěšky tam jako by člověk vůbec tam neměl šanci. A hlavně tam byli strážení, že vlastně ale, vždycky tam no, byl někdo ze štábu, který nebyly jako v oblasti jako nehlídali jenom nás, ale takový prostě, já nevím, jak tomu říct, ne, ne, že to nebyl rezort, ale prostě tam byly takový velký. To a my to jsme, nějaké tak, a rezidence a my jsme byli prostě jenom na té vile hlídaný a fakt jakože na to dbali fakt, aby jsme nikde neutíkali nebo aby jsme nemohli jezdit nikam ven, to vůbec to neexistovalo. Hmm a neměl si třeba, já nevím, nutkání někoho tam uplatit, aby ti půjčil telefon nebo něco uh, takovýho? takového. Nebo bylo by to tam vůbec možné? Udělal to někdo třeba? Uh, nevím o to tom. jsem byla asi překvapena, že kdo mi volal. Nevím, nevím, nevím o tom. A jestli to jde, nevím, vím, že tam občas, když tam stavili ty nové vily, když jsem koukal z dálky, tak tam byly takový, jako že tam jako stavy, ale nevím, jestli oni by vůbec byli, nebo já by, jestli bych byl vůbec schopný za někým tam dojít a zeptat, co, jako mě, mě to ani jako by nenapadlo, ani si nepamatuju telefonní čísla, takže bych stejně se někomu nedovolal. No, jsme na tom stejně, já si pamatuju telefonní čísla no. jenom na mámu a tak. Já těš, já těš. Ale člověk, když už tam prostě jednou je v té hře, tak by to měl prostě dodržet a nevyhledávat nějaký tady ty levý, a já jsem slyšela nějaký zvěstí o tom, že Kája tam, Karolina tam nějak jako ukazovala prsa za bagety nebo něco takového. To, se... Váklad. to se, slyšela jsem tyhle zvěstí, tak jenom mě zajímalo, jestli je na tom něco pravdy. Ještě, že si je má bagety. <laughs> Ale počkej, já slyšela, že ty jsi tam našel nějakou bagetu a sněčí tam. Já jsem uh, nic takového jsem neviděl, že by tam Karolina ukazovala prsa, nebo to jsem, to jsem, to jsem neviděl. To jsem vůbec neviděl a, a v těch, v tý džungli nebo takhle, Samozřejmě tam byly už nějaký takový, takový, momenty, že jako, jak už jste strašně hladový, tak tam chodíte lesem, křížem, krážem a snažíte se najít cokoliv, ale nevím, jestli to byla bageta, ale samozřejmě tam člověk najde, najde, najde nějaký kousek něčeho, a je to úplně prohodilý, ale člověk to jenom prostě zahodí jo, a prostě takhle to odfouk nás sní to v tu chvíli a a si to. Děti blbě. Vůbec ne, to je, to je, fakt to poslední člověk, fakt, když je takhle hladový, tak je mu to úplně jedno. Člověk se jenom se ptá, jestli je to jedlí, jestli, nebo když jsme chytli nějakou rybu, nebo i hady, tam byli hadi, Takový zelený had a samozřejmě, když je, najdeme něco, co člověk nezná nebo takhle, tak to někdo z produkce musí samozřejmě vyhodnotit, jestli je to vůbec jedlý nebo tohle, tak tak tady na to, ale říkám, pak byly tak výstavy, že jsem tam prostě chodil a snažil jsem se najít cokoliv, nějaký třeba maličký zvíře, prostě nějakého brouka, že si ho tam usmáhnu, protože ta hlava už jak, se, jak s tím bojuje, tak by snědla fakt úplně všechno. A to tuším, že Filip, Filip se jmenoval, ne? Ten na to byl expert. ten Na začátku tam ten, miloval ty, jak se tomu říká, takový, to se normálně v tajsku jí úplně, ty to úplně jako že lahoda, ten vždycky, fakt, ty máš tak jako, tak. Hned, ale i jakože ani já jsem neměl prostě problém cokoliv tam s ní, jako, jak, jako fakt v tu chvíli vám je to úplně jedno, protože prostě aspoň něco do té pusy, pusy, dáte a my jsme tam i do těch vývarů tam dělali holky nějaký, že našli nějaký kitky nebo nějaký rostliny, a to se na to kouknete a to to přece nemůžeme v životě sníst, no, ale potom už, když už vám jednou nebylo blbě z toho, tak už je to v pohodě, tak už se to dává, do vývaru, takže úplně, úplně, úplně easy, jakože. Nicméně mě právě jako docela překvapilo, že já celkem teda jako koukám na ty zahraniční survivory a překvapilo mě, že vlastně v tom zahraničí, jako třeba ty odměny, co se týče jídla a celkově jako ten objem toho jídla, který na ten kmen je, je tam mnohem větší, že mě překvapilo, že toho opravdu jako máte málo, že tam byla odměna třeba jeden čokoládový cupcake a to jsem teda fakt jako v těch zahraničních nikdy nezažila, tam vždycky dostanou horu jídla, tak to mi to hlavně... přišlo takový jako fakt zvláštní, že jeden cupcake, to hmm. ty musí akorát jako rozmlsat a to, neuspokojit no. vůbec. Ale to hlavně tuto Pan Vedláně vyhrál za 44 dní ani jednu odmenu, že on tam byl vlastně za švancím, ťahal jediný. Jsem ten kapka, ten, ten... Cupcake, co vyhrál, ale to bych jsem říkám, co já jsem to vyhrál. Prostě fakt tam hladovíte, dostanete tady tu maličkost, ale hlavně den předtím mám pocit, ten druhý kmen dost vyhrál fakt obrovskou odměnu a to bylo jakože to koření různý a to je odměna třeba na měsíc nebo na tři týdny jakože jo. A pak prostě vy se tam úplně chcete, nebo chcete, vy tam vlastně do toho jdete poslední množství sil, co tam vůbec sobě máte, do toho jdete a i, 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 ten, i kvůli tomu cupcakeu tam necháte prostě <laughs> život, abyste aspoň to Jenže to člověk zbaští a za pět minut je úplně, jak kdybyste nic neměl. Ale taky jakože občas jsem byl, nebo že jsem čekal jakoby víc, ale ne, jsem to všechno prohrál, takže, takže to bylo úplně jedno. A já jsem vlastně uh, tam vyhrál ten dortík, jako odměny. Ten čokoládový dortík jsem vyhrál, pak jsem vyhrál Cupcake a potom jsem uh, vlastně vyhrál až, uh, až tu konči. větší. To už byl, to byl, mám pocit, 40. nějaký takovýhle den a to jsem vyhrál tu mexickou, mexickou kuchyni a to jsem se tak nadval. že nebylo tak A vlastně on jediný, protože onak byl v tom červeném kmeni, tak nevyhrávali nič, nic, nic. a vyhrávali modrý. A on jak do modrého kmeně, tak vlastně začali vyhrávat červený a zase modrý mali smol. Tam... Takže on ťahal šnuru i s tými, i s tými. Je tam jsem ja byl. Jako když stojíš v a a vedlejší a, no. a, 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 no. a přejedeš do toho prvou. A to, no, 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 aspoň budeš jako chodit na ty odměny, jen čas tam přestoupil a my jsme prohrávali odměny. Ale co to, to bylo? Si... No, ale zase jsme já jsem vyhrával, já jsem, já jsem pak koukal zpětně, já jsem tam prohrál jenom dvě vlastně souboje o kmenovku, jakože jo. Ano. Takže já jsem vlastně vyhrával tyhle ty, ale o odměnu 44. jde, to si pamatuju, protože jsme měli první hovor s tebou, to byl 44. to jsem měl dvě palačinky, jakože. Tak ale aspo, aspoň to, ale na tohle jsem měl, to jsem si fakt vyžíral pěkně, no. Když jsem dělala rozhovor se Švancím, tak mi prozradil, že měl tam dost velký problém jako <laughs> s erekcí. Že ho to dost vyděsilo. <laughs> že si bál, že jako už se to nevrátí nikdy do normálu. Byl si po téhle stránce v pohodě? Uh, nebyl. Taky nebyl. A to, jsme, to jsme se spolu i o tom snad bavili. <laughs> že jsme se jakože debatovali, já jsem říkal, jak tam bylo a to jsem potom jakože říkal, že za normálních okolností zbývá to třeba po ránu nebo takhle, jako co si budeme povídat, jsme, jsme chlapi, že? <laughs> takže... Skoro všichni ale, tady, že? Tady no, jsem no. <laughs> na zvukat, <ne? laughs> Jsme chlapi, takže vím, o čem mluvím. Ale ze švanci musím souhlasit, že tam to jakože nefungovalo, jakože vůbec. Hmm. že absolutně, ale fakt vůbec, to nebyl jediný u mě jediný den, kdy... Ne, prostě nebyla, to. Vlastně ne... to nebylo, vlastně to nebylo, ne, nebylo. Takže Teď je to pravda. Je to pravda, je to pravda. A jaký ty jsi tam uh, měl vztah s Petrem? Vy jste se tam spolu moc nebavili. Uh, Mezi váma tam jsou nějaký neúplně dobrý vztahy? E, nejsou, nejsou mezi náma nějaký nedobrý vztahy. My, ani to nechci, nebo nechtěl bych vlastně, aby to věřilo tak, že jsme se tam ani nebavili, my jsme se tam bavili úplně stejně, nebo já jsem se tam s ním konkrétně se bavil. To je to se Jasně, nějak, přesně, jo, stř... ne, že... úplně stejně jak s ním, tak se Švancím, tak s Filipem, prostě v tu chvíli, kdy my jsme se tam spolu bavili, tak třeba tam nebyla jakoby kamera, jenže co si budeme povídat, záleží to fakt pořád na tom, na tom jak to, jak to nastříhá, ale říkám, my jsme tam proti sobě neměli nějaký konflikt nebo nějaký problém, my prostě když spolu se vidíme, tak spolu vždycky pokecáme, vždycky se úplně normálně, úplně normálně bavíme a já si myslím, že, že ty média, tyhle, že to až moc jakoby, úplně přetáčí, protože říkám, my, my, spolu problém prostě s tím Petrem nemáme a to, že jsem tam s ním nějak nedržel k alianci nebo tohle, tak to bylo jenom kvůli tomu, že oni už tam vlastně v ozovkách byli hotoví, že už tam spolu, tu svoji partu měli a já jsem to vyhodnotil po herní stránce, takže už je nesmysl se do nich bourat, protože bych byl prostě první na řadě, kdyby k tomu nějak došlo, takže já jsem se tam vlastně chytil jiných lidí, ale úplně v pohodě jsme tam spolu jakože vycházeli, nebylo to nějak, že bychom tam spolu nemluvili nebo chodili kolem sebe v obloukem, to, to vůbec ne. Ono, jako tady, on má tady přítelky jo, Gábinu a právě bylo, jako tady se hodně řešilo, že měl velmi blízko k André. Jak si to tam vnímal ty, jako mohlo tam opravdu mezi nima to nějak jako jiskřit, nebo to zase bylo dobře sestříháno? Uh, no tak já jsem jako, uh, já jsem ani nevěděl, že vlastně spolu tvořili pár dřív, nebo tohle, to jsem se dozvěděl, jakoby až tam. Takže, takže jakoby, mm, nevím, jakoby já ze svého pohledu vím, že kdybych uh, tam měl já svoji bývalku, tak Leona to ta by byla hotová z toho, jakože to, to by tam asi už ani, ne, to by tam asi ani nejel, ale, ale já nevím, já jsem takový, že prostě, uh, jak, jak jsem říkal na začátku, každý, každý, ať si v dělá, dělá co chce, ať jakoby uzná zavony. Já jsem se do nikoho vlastně necpal, do nikoho jsem tam neboural, ani jsem se o nic jiného jakože nestaral. Já jsem se staral sám, sám o sebe a vůbec jakoby nějak nechci řešit vlastně konkrétně Pítra, jeho jakoby vztah nebo vztahy, to je jejich věc, já do toho nevidím a nechtěl, nechtěl bych to nějak jakoby řešit, řešit víc, říkám, já vím o tom prd a nechci, Třeba případně něco říct, co, co není pravda, nebo, nebo, nebo něco takového. Takže já nechci jakoby něco začít řešit, aniž bych o tom něco fakt věděl. Já se prav, právě ptám i z toho důvodu, že jsem slyšela, že prý jste se i nějak jako nepohodli v tom ohledu, že jste nějak tvrdili, že ten jeho vztah s Gabinou je jenom na oko. Ale samozřejmě. <těk> Akože ja Tam se cí... na to, jak to teda... No, ako slyšela i vaší strany. Čo já ja teda môžem k tomu povedať, tak ja nevím uh, neviem teda o žiadnom našom nejakom verejnom vyjadrení, alebo že by sme sa niekde my dva vyjadrili, že teda ich vzťah nie je pravý, alebo že nie je reálny. A presne ako Maťo povedal, oni sami vedia, aký ten ich vzťah je, tak nech si proste tam riešia svoj vzťah. A uh, to, čo my si poveme třeba v alebo medzi kamarátmi, samozrejme, keď sa k nám dostávají nejaké veci, tak my môžeme len niečo skonštatovať alebo si povedať medzi svojimi niečo a to, že treba oni to už počuli alebo to niekto povedal im, tak to akoby... Uh, povedzme si, že každý uh, si něco může myslet, ale nikdy jsme to o nich neprehlasovali veřejně, takže si myslím, že jsme jejich jméno nějakým způsobem poškvrnili, alebo... takže asi, asi len tolko. No. Ale ono to jedno s druhým, jakože říkáme, my jsme si nikdy, ani oni nám, ani my jim jsme neudělali nikdy nic špatného, fakt jako nejsme nějak úplně na rozepře nebo tohleto. To, to spíš jsem se až divil, že kolik jakoby, ty, ty média i ty bulváry, proč jako by. To nás takhle proti sobě hrozně štvou, jakože jsme si o tom vlastně i hodně se takhle bavili takhle s lidmi z okolí a taky jako, že, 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 neví, protože každý, to si tak takhle povídal, tak zrovna včera jsme se tam s někým takhle bavili. Že na že ani... ostatných akoby, publikum to působilo i v tom Survivory, takže vlastně jako by uh, robilo se všechno pro to, aby, boli vyz... aby to bylo, aby vyznívalo to tak, že vlastně oni dva já se nebaví oni dva já spolu jako, jsou uh, nějaký superi jedno s druhým, že vlastně, já ja nevím, či je to tým teda, že uh, v podstatě kvázi oni byli v Love Islandě tý porazení a my jsme vyhrali a chcou mezi nimi nejako vytvořit nějakou umělou rivalitu alebo něco ale přitom já ja bych skôr povedala, že pro nás jsou to prostě jako lidé, s kterými... akoby nějaký známí, kterých jsme někde prostě mali možnost stretnúť, poznat se, ale není to ani naši kamaráti, ale není to ani nepřátelé a prostě máme úplně neutrální vzťah v životě, jsme proti nim nič jakože nevytvárali, takže že nechápem, proč to takto se snaží na to aj média tlačit, že že nás velmi štvou proti sebe a přitom my jsme teda obidva, po, musím povedať, že absolutně nekonflikt, nekonfliktné typy, že aj v tom Love Islandě jsme si prostě mýřili to svoje a neriešili ostatných. A přesně tak to máme i teraz prostě v našem reálném živote, že neriešíme prostě ostatných vzťahy a každý si vidí do toho svojho vzťahu a nech prostě se každý sám nad tím zamýšľa a nie je my, čo vlastně nežijeme s nimi, takže... Každopádně, jak to vlastně bylo tehdy ve vile v Love Islandu, tam jste si s nima nějak jako rozuměli, nebo tam byly ty vztahy taky jako takový neutrální? Já si myslím, že u nás to bylo vo vile celkom také, že ostatní nás za to skoro odšudzovali, protože my jsme se prostě zobrali a my jsme išli úplně někde do rožku, tam si prostě rovit svoje, protože. Uh, my už, jak sme se tam vlastne den druhého našli, tak pro nás už to nefungovalo, že nejaká soutěž to je alebo niečo. Prostě my sme tam žili svoj život, akurát to bolo vo vile, akurát boli okolo nás nejakí ostatní ľudia. Takže uh, myslím si, že ani tam proste brali sme ich úplne neutrálne, samozrejme mali sme tam nejakých kamarátov, ktorí nám sadli Víc, uh, viac, proste boli sme s nimi víc, lebo sme sa mali víc o čom rozprávať, ale oni tam proste takisto sme vychádzali úplne normálne, nemám teda pocit ani z toho, že by sme tam nejako ich... <laughs> na zdravie, je pravda je. <laughs> Obchádzali, Prostě my sme si žili svoje, a něk jsme ostatný ostatních neriešili. Samozřejmě Maťo tam mal toho Natana, prostě tak blížšího kamaráta, ale myslím si, že tam to stěhy byly úplně normálně, že nebylo to ani do jedné strany, ani do druhé, prostě neutrálně. Jo, my jsme prostě tam, i tam jsme vycházeli spolu, tak člověk spolu nějakým způsobem musí vycházet, když tam spolu vlastně žijete takovou dobu, ale jak říkala Ona, prostě Peter si třeba dobře sednu s Vilémem, takže oni tam trávili spolu prostě poměrně hodně času. My jsme si sedli zase já s Natanem a s, to, s tou Tésou, a také jsme tam jakože se bavili pak s Naomi. Takže každý si vlastně najde uh, ty kamarády, ty lidi, který se kterými mám je fajn, jakože jsou blížší a potom jako ten čas trávíte spíš s nima, jakože no. to není o tom, že já se zrovna teďka nebavím s tím, tým člověkem, tak ho nemám rád, ne, prostě tam ten, toho mám blíž, mám si s ním o čem jako povídat, tak s ním budu trávit ten čas, tak budu si s ním, dám si s ním snídaní a takhle, jo. A vůbec bych vlastně neřešil to, že se najednou ty druhý, co se spolu nebaví, jakože zrovna takhle fyzicky, takže by se nějak neměli rádi nebo by měli proti sobě nějaký rozepře, to, to ne. A uh, mě vlastně Matěj říkal, že bych chtěl zkusit jít i do Love Islandu. Uh, mluvili jste o tom třeba jako spolu nějak, dával si mu nějaký eh, rady, <laughs> nějaký <laughs> rozbriefingy? včera, když jsem na premiéře, tak jsem se s ním povídal a říkal, hele, já všude čtu, že chceš na ten Love Island to a mě takhle. To říkal. A, a není už na to starý na ten Love Island? No to jsem se ho ptala taky. Kolko <laughs> Člověk ne? nikdy není starý, se cítím. Ale... <laughs> no dobré, ale tam byla nějaká věková hranice, mám pocit. No Honzo by bylo 32, já nevím kolik je. Jako že... já, já, právě se přiznám, že taky, uh, taky nevím, ale vždycky mi přijde, že tam jsou fakt jako mladý holky, kluci možná nebo něco starší, tak jsem se ho jako taky na to ptala, že jako tam budou mladí. Já teď sletky. si fakt nejsem vůbec jistý, kolik, kolik má, ale taky jestli tam je nějaká hranice, tak to je Mně asi... Mně se zdá, že na casting bylo, že byla nějaká věková hranice. Tak no možná, možná jo, ale ale, ale kdybych mu měl říct sem o těm, co se tam chtějí hlásit, tak já už jsem to říkal v nějakých rozhovorech, že ať vůbec, aspoň ty, co o tom trošku přemýšlej, nebo to mají v hlavě, podvědomí, tak ať vůbec, ať vůbec nad tím nepřemýšlej a jdou do toho prostě, ať se nebojí do toho, na ten casting, ať to prostě zkusej, protože já jsem na to samý, já jsem si říkal, to prostě nemá cenu tam jít a nemá cenu tam jít, to dopadlo takhle, jo. Takže prostě samozřejmě ten člověk musí mít nějaký štěstí, musí tam mít zrovna ty lidi naproti, který, kterým padne do toho voka, jo. Musí tam říct pár vět, vlastně, aby zapůsobil, jo. Je to prostě o štěstí, aby tam zrovna byl vybraný z, z těch fůry lidí. Ale aspoň do, každý, kdo aspoň trošku o tom vlastně přemýšlí, tak ať vlastně, ať si zvedne ten prostě fakt zadek, sedne na ten autobus, na vlak do auta, ať tam prostě to zkusí a Prostě když neskusí, tak nemůže nic získat. Jakože, když tam prostě přijde a řekne, hele, nevybrali mě, tak aspoň si má takovýto podvědomí. To má... Já aspoň to zkusil. Má, že, ano, přesně tak, že to zkusil a nemusí to opak třeba zpětně litovat. A ne, třeba, třeba to vyjde. Ale zároveň byste měli jako strašný štěstí, protože ne všechny ty vztahy, které tam vznikly, vydržely mm -hmm. dlouho, takže mm -hmm. to je jako se určitě každému nepoštěstí. No, tak jakože my to doteraz to řešíme, že stále tomu nechápeme, neveríme, prostě když se s někým rozprávám, tak normálně je až blbé, jakoby uh, rozprávat někomu náš příběh, lebo mi to přijde jako keby se já chválím, ale já hovorím fakt, že neveríme tomu, že prostě on z Čech, já zo Slovenska a my se nestretneme na těch kanárov, tak my se v životě nestretneme a my žijeme celý život v nejakom omyle, prostě so to zlým osud. človekom a hovorím práve že podľa mě to bol prostě osud, že my jsme sa tam prostě ocitli obidvaja a že nám to prostě takto yeah. klápe. Lebo veľa ľudí aj ako to tak hovorí, že prostě no dobre, pár mesiacov veď vy uvidíte. A nás no, se sa jeden k druhému, veď vy uvidíte. No a my už skoro robíme prostě dva roky spolu, bývame spolu od druhého dňa od prvého dňa, čo sme vlastne prišli z Kanárskych a já ja teda musím povedat, že nám to prvně klape, mám pocit, že ještě lepší jako na začiatku. Že fakt jako, že ještě více se poznáváme a jedno z druhým aj teda, už teraz poviem, že už se poznáme úplně, že poznáme, až moc. ale... Až moc. <laughs> Ano, ale že fakt nám to jakože klape a, a nechápeme tomu doteraz, že někdy si tak láhneme do postela a hovoríme si, že ty, ty chápeš vôbec, že jako jsme sa mi dali dokopy, že když toto raz budeme rozprávať našim deťom, že vlastně já jsem Ocinka stretla v jednej reality show na, na, na kanarských ostrovoch a prostě. Teraz to, si to, mě to, ani nevybrala. <coughs> ano, ještě ten náš vlastně úvod, byl, co on zaujímavý, <laughs> protože já jsem si ho nevybrala, ale já si ho no, dobře pozorám se na něj hovorí čistý, typický prostě party chlapec, který si takto pinka babí prostě na všetkých prstoch A potom jsem zistila, že vlastně on je úplně prostě srdiečko a úplně naj, chlap, jsem asi kdy stretla a že vlastně jsem dala najskorej na ten první dojem a hovorím si, že já ja chci už prostě někoho normálního A vyzeral až moc dobře na to, aby byl taky normální. Že teď už je to takový průměrný, obyčejný, takže teď už je to lepší. Jo? A měli jste čas, minulosti, uh, nejaký, z minulosti uh, zkušenosti nějaký s rande na slepo a tak? Mm, byla teda nie. ne. ne. Mm. Mm. Mm mm to by byl blázen, rande na slepo. A hlavně, když v dnešní době no fungují sociální sítě, že naživo něco. Takže ono to v Fůzovkách takový je rande jasný, na slepo, no, no právě, já jako by na to, že seznámili jste se tam a bylo to takový jako ne, nečekaný nebo... No úplně, jakože... Na... ano, my jsme tam mali vlastně v desiatích, jsme mali všetci spolu rande na slepo a <laughs> bylo to také zvláštné, že jsme nevěděli, jaký chlapi tam vlastně prídu. Ale um, oni fakt jakože ten Lafayette to fakt drží. Že každý letí jiným letadlem, každý letí z jiné mm. země. A že není šance se vůbec jako vidět před tím. Já jsem si třeba myslel, že taky uvidím na letišti ty holky nebo ty kluky, jako že to tam bude, nebo na hotelu. Vůbec ne. Každý v hotelu, každý jiným každej každý z jiné krajiny a z Maďarska, super, on z Viedny, tam ten stadion, no, jako že mají to premyslel neriadně, že fakt jsme měli taky překvapko, prekvap, když tam ty chlapci začaly přicházet. No. Strašná schoda náhoda, prostě štěstí, že jsme se takhle seznámili. No, no a mluvili jsme o svatbě, o dětech a jaký vlastně jsou teďka vaše plány nějaké jako do budoucna? д、no. No my, by sme, už, my by sme už konečně chceli si tak ustali ten život, že už prostě nebudeme žít len v autě a v pitlách, mať věci jak se to po česky, prostě vo vreciach mať věci, už prostě chceme si to tam všetko dokončit a žít ako normální ľudia, prostě usporiadanie. A ešte aj tak máme kopec z roboty, pretože samozřejmě záhrada nás ešte celá čaká prerábať, a myslím, si, že to bude ešte kopec roboty, kopec času, takže myslím si, že to sú asi naše plány na najbližšiu dobu, a keď už konečne sa to takže utíši, tak uh, tak neviem, my, my sme obidva taky že to necháme prostě plynu. Čo přijde to přijde a ale zatím, zatím ty okolosti nebo ty věci nebo plány byly takový, že z, jakože hrozně, ne, že z ničeho nic, ale nebylo to takový, i ten Survivor vlastně to, to nebylo, přišel úplně z nic a hrozně já jsem se vlastně dozvěděl, kolik týden ty den před vodletem, že tam vůbec letím, jo, takže pro mě to bylo taky jako, že... No to je hrozně rychlo, to jo. Je, jako by se samozřejmě jednali, ale měl jsem tam samozřejmě být jako, nebo samozřejmě, měl jsem tam být začátku jako náhradník, ale dali mi vidět zhruba asi týden den před vodletem, že tam teda jdu, jo, a to samý s těma akcemi různými, mám třeba nic, nic, nic a najednou příští týden toho máme strašně hodně, takže my sami jsme zvědaví, co, co bude zase za týden nebo za 14 dní a je to takový, takový fajn, celkem mě to, nebo nás to takhle i baví, že nevíme, co bude, co bude zítra a pořád, pořád jsou nějaký ty dveře otevřený a pořád je vlastně co dělat. No. No a Lauro, ty bys si viděla, jak Martin bojuje v Survivoru, šla by si do toho? Určitě. By si dostala tu možnost? To už hovorím za posledné dva dní. Strašně velakrát jsem to hovorila, ale já bych se to strašně ráda išla, protože i teraz jsme vlastně, když byl tento Survivor, tak my jsme dostali ponuku vlastně obi dva že jedného z nás tam vlastně chcú. a tím pádom, že jsme vlastně koupili dom na Slovensku a kým se prerabila, tak jsme bývali u našich, tak jsem vlastně já ja zostala u našich. Nenechám tam samozřejmě Martina bývat s mojimi rodičmi, aby dokončil barák, takže to bylo prostě jasné rozhodnutí, že jde prostě až někdo, tak on, lebo já ja jsem nemohla prostě odtiaľ odísť, ale já hovorím stále, že mě by to bavilo. Ja si myslím, že to je přesně typ súťaže, která by ma prostě fakt že bavila. Lebo ja sa považujem za takú akože praktickú ženu, že, že skôr takéto veci, to, to je niečo prostě pre mňa. Ale pochybujem, teda myslím si, že, že by ma tam už asi nezobrali, keďže v tejto sérii bol vlastne Maťo a že budoucí rok tam budem já. Ja. Že to asi... Ja vím těžko povedať, ale, nebylo ale nebylo že já bych tam strašně rada išla. No, takže až, až nás bude někdo počúvať, tak zapištěme na survivor. <laughs> já vám moc <laughs> děkuji za rozhovor. My děkujeme. My děkujeme za pozvání. <laughs>